Gabriela Bechinská pracuje pro společnost Mondelē. Možná úplně na první dobrou, na tohle jméno nezaberete, ale když řeknu Milka, Opavia, Bebe Dobré ráno, Oreo, a můžu ještě přidat Toblerone Halls, to už věřím, budete lépe orientovaní. Firma Mondelē působí prakticky po celém světě a vyrábí cukrovinky a pečené produkty. Gabriela je členkou managementu této společnosti na českém, slovenském a maďarském trhu. Ve firmě má na starosti vnější vztahy, externí a interní komunikace a CSR. Je také členkou představenstva Potravinářské komory České republiky a Potravinářské komory Slovenska. Gabrielo, dobrý den. Jak se máte? Dobrý den, krásný dobrý den, milé dámy, všichni pánové, kteří jsou přítomní. Já se mám dobře. Děkuju za optání, protože jsem strávila krásný víkend s konferencí Equal Pay Day a s úžasnými mentoringovými sezeními, takže všechno v pořádku. A my si toho moc vážíme, že jste s námi a že jste s námi byla i přes víkend. Gabrielo, máte slovo. Já moc krát děkuji. Ráda bych hned na začátku řekla, že je mi obrovskou ctí tady dnes vystupovat. Já si ohromně vážím práce všech organizátorek a organizátorů, kteří do toho, aby se tahle konference mohla uskutečnit, vkládají tolik své vlastní energie. Skutečně moc krát jim za to děkuji. Děkuji Lence Šťastné, děkuji Janě Černouškové a samozřejmě vám všem dalším organizátorům. A to, co jsem až doteďka zažila, skutečně bylo úžasné s tou konferencí, přesto doufám upřímně, že další Equal Pay Day si už budeme moct užít zase všichni společně, protože atmosféra toho setkání, když k tomu dojde, toho sdílení té energie, je skutečně neopakovatelná. Já věřím, že kvůli těm, kteří se třeba nezvládnou přijít, takže se budou moct připojit online a že takto už to zůstane vlastně na pořád. A přesto si myslím, že je daleko lepší, příznivější mluvit spolu osobně, nablízko, úplně nadřeň. Ten můj příspěvek, ten se jmenuje Ženy mého života. Já jsem slíbila, že budu mluvit o silných ženách, které jsem měla to štěstí v životě potkat a které mě pomohly formovat můj způsob přemýšlení a jednání a v důsledku toho vlastně také osobní život i moji kariéru. Když mám mluvit o těchto ženách, já musím začít u svojí babičky. Ono každý, kdo začne u babičky, to je šťastný člověk. Já jsem obě svoje babičky velice milovala, ale teď specificky myslím na tu od maminky. Ona byla ohromně chytrá, byla absolventka Minervy, slavného prvního dívčího gymnázia ve střední Evropě, lékařka. A nám vnoučatům se ohromně věnovala, mě toho dala skutečně strašně moc. My jsme spolu kromě jiného taky luštili křížovky. Teda luštila babička. Já na tohle nebyla ani moc bystrá, ani rychlá a ona dělala takové úžasně sofistikované, co se překreslovaly na čtverečkový papír. Musím říct, že mě to ohromně fascinovalo. Oni je luštili chytří lidé, ale chytří lidé je také psali. A jednoho dne takhle babička za mého dohledu vyluštila křížovku s tajenkou a ta tajenka zněla: Nezmar, nezná, nezdar. Jenom připomenu pro ty, kteří to třeba pozapomněli, nezmar je žahavec z třídy polipovců. To jsem si teda dohledala, ne, že bych si to pamatovala, ale v celku je to takový ten malý živočich, co má ohromně vyvinuté regenerační schopnosti a když to zjednoduším, tak když mu useknete ručičku, tak často ji zmiňuji, podle ní se také chovám. Jinak se tomu dá říct, když ji vyhodí dveřmi, vrátí se oknem a je to pravda, že občas mám pocit, že se mnou nakonec lidé dohodnou především proto, aby mě už měli z krku. Ona v podstatě tenhle přístup na další level posunula ještě moje maminka, ta zase vždycky říkala, voják se stará, voják má. No a já jsem v tom svém životě skřížila nezmara s vojákem a vznikla tak podle mě poměrně solidní základna, která jde tím životem a s určitým nadhledem a pozitivní energií se snaží překonávat všechny větší či menší překážky, postupovat dopředu, vnímat růst a učit se pořád něco nového.
pracovním kolektivu jsem potkala strašně spoustu velmi silných žen. Mám to štěstí, že ohromně ráda pracuji s ženami a ohromně z nich mě skutečně obohatilo. Ale jeden případ zasluhuje speciální pozornost. Je pro mě speciální skutečně svým dopadem. Já mám ve svém týmu v Mondelezu kolegyni Markétu. Markéta pro naši společnost pracovala dřív než já. Když já jsem nastoupila, tak ona byla na rodičovské dovolené s prvním dítětem, ale pracovala pro nás na částečný úvazek z domu. Teď, když dovolíte takovou malou vsuvku, protože já hrozně ráda reflektuji, jak se naše firma staví k ženám. Můžu samozřejmě zmínit, že v našem 13členném managementu je 7 žen a 6 mužů. Naše generální ředitelka je žena. Před 2 lety vystupovala na konferenci Equal Pay Day. Ale samozřejmě to, jak je na tom ten management, to je vlastně vždycky jenom ta třešnička na dortu. Podstatné je, jak firma podporuje ženy, které jsou na mateřské a rodičovské, anebo mají malé děti. A já jsem ráda, že reflektuji, že ve firmě jim hledáme příležitosti a pokud je to jenom trochu možné, tak stavíme podmínky pro to, aby pro nás mohli i nadále spokojeně pracovat. Právě totiž tyhle zaměstnankyně, které si váží takového přístupu, jsou k firmě ohromně loajální. Je to vzájemný prospěch a to je ohromně důležité. Byl a respektive stále to je i případ Markéty, ona teď opět pracuje na plný úvazek, děti už má obě ve školce, ale pořád pracuje z domu a do kanceláře chodí jenom, když je to potřeba. Ale pojďme ještě trochu zpátky do minulosti. A Markéta po prvním dítěti znovu otěhotněla, řekla ale, že chce soustavně pro firmu pracovat a z vlastního rozhodnutí nechtěla práci ani dočasně přerušovat. Je to silná žena. A víte, když měla těsně před porodem, tak já jsem ji začala trochu hájit, pokud jde o pracovní vytížení. Já jsem jí chtěla dopřát odpočinek, aby byla připravená na to, co jí s druhým dítětem čeká a tak dále. Na začátku prosince Markéta povila své druhé děcko a my máme vždycky na konci roku takové společné vyhodnocení, kdy se bavíme o tom, jestli jsme naplnili cíle, které jsme si dali. A v rámci toho jsem se kolegyně Markéty zeptala, jestli je taky spokojená ona se mnou. A ona mi řekla, že není. Ta její hlavní výhrada byla, že jí dává málo práce a málo toho s ní sdílím. Mě to samozřejmě trochu šokovalo. Já jsem jí vysvětlovala, že jsem se jí přece jenom snažila chránit, aby toho v té svojí situaci neměla moc. Ale pak přišla reflexe, která na mě měla a má dlouhodobý a skutečně velmi silný dopad. My jsme každý prostě nějaký a každý jsme jiný. A ty naše předpoklady o tom, jak někdo něco vnímá, mohou být naprosto mylné. A proto je třeba umět dobře naslouchat. Vnímat, jak nějakou situaci prožívají a cítí druzí lidé, ptát se, zjišťovat, jaké jsou jejich argumenty, jaké jsou jejich motivy, proč o něco usilují, co zatím je a tak dále. Já se to naslouchání pořád učím a strašně věřím, že vám může otevřít oči ve věcech, kde byste to třeba vůbec nečekali. Když jsem se připravovala na tohle vystoupení, tak jsem si vzpomněla na poměrně uvolněné diskuze u kafe nebo u vína, které jsem s celou řadou mých kamarádek vedla ohledně rovnosti mužů a žen, ohledně přístupu k práci a ohledně osobního nastavení. Ona by určitě kolem toho mohla být velká legrace, já se ale tomu nakonec vyhýbám, protože si myslím, že cokoliv z téhle oblasti vždycky zavádí nějakým stereotypem a ohromně zjednodušenou optikou. Každý jsme prostě jiný. Ačkoliv ne jediným, ale přesto hlavním tématem konference Equal Pay Day jsou platy a rovnost v příjmech. A v Mondelez je to tak, že každá pozice je nastavená s určitým platovým rozpětím a ať na ní nastoupí muž nebo žena, prostě pro ně platí úplně stejné podmínky. A myslím ale, že takový drobný a věřím, že inspirativní příklad, střípek k tomu, jak k téhle věci přistupujeme, je oblast pravidelného navyšování mest. U nás k němu dochází jednou ročně a co je důležité, týká se všech. Včetně těch kolegů, kteří jsou na mateřské nebo na rodičovské dovolené.
Pokud se to týká matky, ona se tedy nevrací do práce na plat, ze kterého odcházela. Její plat, stejně jako plat všech jejich kolegů, procházel po celou dobu, co byla vlastně mimo tu práci, mimo tu kancelář, pravidelným navyšováním. A já jsem se účastnila minulý týden velmi inspirativního mentoringu se socioložkou Lenkou Simerskou, která pracuje na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Moc vám ho doporučuji, myslím, že ještě bude mít několik sezení. A ona mi v několika věcech skutečně otevřela oči, povídala nám o aktivitách, které na ministerstvu vyvíjejí k tomu, aby se platové rozdíly mezi ženami a muži stíraly. A ten příklad s navyšováním mest u lidí na mateřské a rodičovské tam také zmiňovala. Já jsem z toho měla ohromně dobrý pocit, že se v té oblasti na té oficiální státní úrovni snad také něco konečně hýbe. Tady to s vámi sdílím jako inspiraci. Tak to jde dělat, můžeme se tak chovat, můžeme to vlastně požadovat i po těch firmách, protože to je férové a o férovém přístupu. Pokud ale mluvím o platech, já musím přidat hned dvě diskuze s inspirativními ženami na tohle téma. S první z nich jsme se potkali před 25 lety a pracovali jsme společně nějakou dobu v redakci zpravodajství televize Nova. Hrozně ráda tady vidím současné pracovnice a pracovníky televize Nova, mám z toho velikou radost. Ale tehdy před těma 25 lety to byla úžasná doba. Nova byla tehdy takovou první vlaštovkou velmi úspěšných startupů, akorát jsme tomu ještě neříkali startup. A úplně na tom začátku byla esencí neskutečně zajímavých osobností. Chtěla bych zmínit jednu, myslím na Jitku Slukovou. Byla tehdy zkušenou moderátorkou s velkou novinářskou praxí. Já jsem tehdy byla teprve studentka, která se všechno učí. A my jsme si jednou takhle společně povídali a bavili jsme se velmi otevřeně o platech. A ona mi řekla, víš, lidé nemají takový plat, jaký si zaslouží. Lidé mají takový plat, jaký si vyjednají. Jaký si vyjednají. A i toho se držím celý život a můžu s vámi upřímně sdílet, že někdy jsem vyjednávala o něco líp a jindy o něco hůř. Vyjednat si ten správný plat, to je něco jako obchod. Některý se povede, některý se třeba až tak nepovede a pak je potřeba s tím zase něco dělat. A pevně věřím tomu, že není dobré ustrnout. Radši budu pořád všechno měnit, předělávat, učit se nové věci s novými lidmi, než abych akceptovala nějakou svoji nespokojenost. Ještě jednou bych chtěla zmínit mentoring s Lenkou Simerskou v téhle oblasti. Doufám, že jí nebudu vykrádat její sezení, když řeknu, že ona vlastně zdůrazňovala, abychom se zajímali o platy svých kolegů. A nemusí to být ve firmě, to je pro mě vlastně důležité. Já jsem s ní o tom chvilku diskutovala. Ona říkala profesních kolegů, kteří dělají tu stejnou práci jako vy, abyste věděli, kde svět stojí, kde my můžeme, kde my máme být. Považuji to za ohromně dobrou radu a budu se tím řídit. Jak jsem říkala, plat je třeba si vyjednat, to moje základní nastavení zcela akceptovalo a přesto jsem před časem šla na procházku s jinou mojí kamarádkou, které si ohromně vážím, Adrianou Jahňákovou, která je u nás generální ředitelkou společnosti LEGO. A my jsme se bavili o pracovních příležitostech, možnostech rozvoje a tak dále a já jsem jí v jednu chvilku řekla, já chci dělat jenom to, co mě v životě baví, já prostě nepracuju pro peníze a blablabla. A Adriana se zarazila a řekla mi, no hele, každopádně, kdybys chtěla někomu takovouhle krávovinu vykládat na nějakým pohovoru a šlo o nějakého potenciálního zaměstnavatele, tak mi nejdřív zavolej. A jenže ono nejde ani až tak o ten pohovor, ono jde o náš mindset, o naše nastavení. A to já jsem si potom v neformálním rozhovoru s Adrianou opravila. Ono je to totiž skutečně úplně obráceně. My přece především pracujeme pro peníze. A to, že nás to baví, to je ten bonus navíc. Není to prostě naopak. A poučení je, že ačkoliv se primárně třeba držet té nutnosti placi vyjednat, je třeba myslet také na to, že se sami nesmíme v žádné části pohovoru či vyjednávání s nějakým zaměstnavatelem schodit řečmi.
jako jsem třeba vedla já, ačkoliv tedy v jiné situaci. A myslím si, že to si bohužel děláme sami poměrně často, obzvláště ženy s malými dětmi si prostě strašně málo věří. Po návratu s rodičovské například často chtějí nižší pozici, než měli. A když si rovnou neřeknou i o menší příjem, tak si podřežou větev tím, že požádají třeba o 80% úvazek, aby pak v reálu pracovali na 110% a co celé z vděčnosti, že jim vlastně bylo vyhověno. V tom, co říkala Adriana, vidím ještě jeden důležitý a trochu schovaný bod. Je třeba, abychom byli sebevědomé nebo sebevědomí a vědomi si své vlastní hodnoty. A přestože toto všechno tady sebevědomě říkám, já vím moc dobře, že hodně žen, obzvláště těch, které mají malé děti, se právě teď dostává do velmi nelehké situace. Pro mnoho zaměstnavatelů se ukázaly v tom posledním roce jako určitá nejistota. Bohužel stát hodně věcí převedl, příliš mnoho věcí převedl na ženy. Zrušil výuku ve školách, zrušil kroužky, sporty. A od žen se začaly očekávat výkony supermanek. Přes den péče o děti, v noci práce nebo přes den všechno dohromady. Bohužel tohle je kolotoč, ve kterém dochází k naprosto nežádoucímu efektu, kdy se rozevírají nůžky mezi ženami a muži na tom pracovním trhu. A já doufám, že to už se brzo zlomí. Věřím, že naší šancí je maximální rychlost v očkování proti nemoci COVID, abychom zastavili tu pandemii a musíme zajistit maximální proočkovanost celé populace v co nejkratším čase. Díky tomu se nám snad podaří se všeho rychle vzpamatovat, jak společensky a ekonomicky. Ten můj proslov začal babičkou. Já si ho dovolím i babičkou skončit. Já jsem si totiž zapamatovala ještě jednu vyluštěnou tajenku. Optimista je člověk, který luští křížovky perem. Tak prosím, luštěte křížovky s perem v ruce, protože dobrá nálada a pozitivní nastavení je základem všeho dobrého. Děkuji za pozornost. Gabrielo, my moc děkujeme za vaše slova i za, řekněme, takovou opravdu reflexi toho našeho ženského fungování. Já se musím zeptat, když jste zmiňovala na konci COVID, vy jste taky žena, máte děti, a jak jste to prožívala vy osobně? Já mám taky děti, to je pravda, ale musím říct, že vlastně naštěstí už jde o 11letá děvčata. Se školou ode mě pomáhat nepotřebují, ale především tedy nechtějí. Pracovně to pro mě byl rok, asi nejintenzivnější rok celé mé kariéry. Já vyjednávám z politiky nebo z úřady. A starám se o 5 továren ve 3 různých zemích, to je Čechy, Slovensko a Maďarsko. A pro mě je klíčové zajistit jim prostředí, aby mohli vyrábět a fungovat. A já vlastně si strašně vážím toho, že jsem si celou dobu té přetrvávající pandemie vlastně mohla plně zaměstnávat hlavu našimi továrnami a našimi starostmi. A určitě jsem neměla čas na to, abych myslela na nějaké takové ty negativní věci, které s tím souvisejí, které by se třeba mohly dotknout na té mé náladě. Já jsem dokonce v průběhu té pandemie měla takový jako parádní zážitek. Já jsem měla nějaké jednání s jedním kolegou a on mi po chvilce říkal: Gávino, ty jsi prostě neuvěřitelný bulldog. A uplynul týden jiné jednání s jiným kolegou a ten kolega říkal: Gábino, ty jsi bulldog. A já vlastně jsem se tak stotožnila s tím zvířetem. Vyhledala jsem si dokonce na internetu fotky, jak teda bulldog pořádně vypadá. Některé ty fotky jsou hezké, některé nejsou už tolik hezké. Je to tvrdé zvíře, ale musím říct, že vlastně jsem se s tím stotožnila. Já jsem bojovnice a ráda bojuju a teď jsem měla vlastně příležitost celý ten rok vlastně být v plné polní a vlastně mě osobně to dělalo vlastně dobře. Gabrielo, co bylo pro vás v době té stávající pandemie největším oříškem?
Oříškem, no těch byla opravdu celá řada, možná ještě vás uvedu do kontextu širšího, jak jsem říkala, naše firma má v regionu 5 továren, z toho 3 jsou v České republice, 1 na Slovensku, 1 v Maďarsku. A u nás máme továrny v Opavě, v Lovosicích a v Mariánských Lázních. No a ta továrna v Opavě je největší sušenkovou továrnou naší společnosti v Evropě. A to je ohromný kolos, my tam zaměstnáváme zhruba 1000 lidí a pečou se tam sušenky na skutečně těch nejmodernějších výrobních linkách. Je to prostě úžasné vidět a mít příležitost se na to jít podívat. To je skutečně impresivní moderní továrna. A ona, každá z těch továren za ten poslední rok musela překonat a soustavně překonává v souvislosti s pandemií nějaké překážky. Naposledy jsme rozjížděli ve velkém testování zaměstnanců a když si představíte, že právě v té továrně v Opavě máme 1000 zaměstnanců, samozřejmě nejsme připraveni třeba prostorově na to, abychom prováděli takhle rozsáhlé testování, ale zároveň to musíme zvládnout a navíc ještě v naprosto šibeničním termínu, tak určitě vidíte, že logisticky to celé musíme velmi dobře připravit a zorganizovat. A samozřejmě museli jsme si poradit a taky jsme si poradili, ve všech továrnách testujeme a funguje to dobře. Pokud bych se ale měla zaměřit na ten největší oříšek, tak ten pro mě znamenala určitě situace továrny v Opavě v té takzvané první vlně. A abych vám přiblížila situaci, ta továrna se nachází v Opavě Vávrovicích, které v podstatě leží na hranicích s Polskem. Ta továrna je asi 700 metrů od hranic s Polskem, proto jsme zde také měli zhruba 15% populace tvořenou pracovníky z Polska. No a v té první vlně ze dne na den Polsko rozhodlo, že zavře hranice. V praxi to znamenalo, že byly k dispozici jenom vybrané hraniční přechody. Přechod v Opavě Vávrovicích tak ze dne na den zůstal uzavřen. Nejbližší otevřený hraniční přechod byl v Bohumíně, to je zhruba 50 kilometrů od Opavy. Když si to posčítáte, tak ti lidé, aby se dostali do práce a z práce zase domů, měli najednou ujet denně 200 kilometrů a vzhledem k nedostatku hraničních přechodů ještě několika hodinovou frontu vystát tam a zpátky v Bohumíně. Takže to samozřejmě vzdali. Do práce se prostě nemohli dostat. A to přitom často nebo většinou jsou z přilehlých vesnic do práce jezdí na kole. No a já jsem dostala ten úkol, ten hraniční přechod otevřít. Musím říct, že šlo skutečně o oříšek. Já jsem každý den hledala nějaké cesty, jak by se to mohlo podařit prosadit. Pomáhala mi v tom samozřejmě kolegyně v Polsku, protože šlo primárně o polské opatření, nikoli v české. A mně se to nakonec podařilo díky perfektní spolupráci s pracovníky Ministerstva zahraničí a především České ambasády v Polsku. Ráda bych jim soustavně vyjádřila znovu zase vděčnost. Ono se podařilo prosadit, aby otevření hraničního přechodu v Opavě bylo zařazeno jako jeden z bodů bilaterálních jednání našich vlád. A pro mě samozřejmě měla tahle věc rozměr ohromných ztrát, které jsme kvůli tomu 15% výpadku zaměstnanců zaznamenávali, ale nešlo jenom o to, vezměte si optiku těch zaměstnanců. Pokud jste z Polska, jste zdraví, chcete jít do práce a najednou nemůžete a přijdete o výpadek z příjmu a přitom byste do té práce chtěli. A nebo naopak, pokud jste z Čech, máte zase tým, který v té továrně zůstal, který čelí vysoké poptávce po produktech, protože naše produkty jsou také trvanlivé pečivo. A ten tým tedy usiluje o to, aby s mimořádným nasazením dodal všechno, co má. Je to prostě obtížná situace a to ohromně i lidsky a na všech stranách. A já jsem se zatěla a řekla jsem, že strašně jsem chtěla všem těm lidem, celému tomu našemu týmu v Opavě pomoci. A nakonec se to povedlo, za což jsem byla velice, velice ráda. Gabrielo, já bych se vás zeptal, vy jste mluvila o 5 továrnách, já jsem měl to štěstí, že jsem v té Opavě byl, takže můžu potvrdit to, že to je opravdu hezká továrna. Já jsem takový továrenský typ. Chtěl jsem se zeptat, ale trochu zvážnit, plánuje se, že by se průmysl měl zavřít na nějakou dobu, abychom se dostali z těch nejhorších čísel. Vy říkáte, že tam jsou tisíce lidí. Jak se vůbec díváte tady k tomuhle tomu zavření vlastně průmyslu?
To je pravda, o tom se mluví o tom lékaři, mluví o tom epidemiologové poměrně nejvíc, byť věřím, že v souvislosti s tím, že pandemie je aktuálně u nás na ústupu, ty jaksi návrhy jsou na ústupu. Mluvilo se hlavně o tom, aby k uzavření došlo tedy v průběhu Velikonoc. Já strašně, strašně moc doufám, že na to politici nepřistoupí. Ona je to totiž velmi zjednodušená optika výhradně vlastně těch epidemiologů, kteří usilují o to tu pandemii zarazit. Já si myslím velice upřímně, že my v průmyslu se poměrně dobře umíme o naše kolegy postarat. My jsme nastavili v našich továrnách neuvěřitelná bezpečnostní opatření. Nastavili jsme je už před rokem. A jestli sledujete zpravodajství, tak víte, že z toho antigenního testování, které ve firmách děláme, vypadává jenom velmi malé množství lidí. I proto já mluvím o zúžené optice. Já jsem se hodně v naší firmě naučila dívat na Evropu jako celek. Když si představíte, že Česká republika, to průmyslové srdce Evropy, se najednou zastaví, zatímco všechno ostatní kolem nás má jet, ono by to mělo prostě nedozírné důsledky pro reputaci naší země. A já se bojím, že ohromně dlouhodobého rázu. Ono se bohužel ukazuje, že mezi politikou a státem na jedné straně a průmyslem na té druhé za ten poslední rok vznikla obrovská propast a bude naším úkolem a určitě úkolem i lidí, jako jsem já, kteří zastávají tu funkci v těch firmách, jako jsem já, abychom vlastně s těmi politiky jednali zase znovu, zase víc a abychom je ujistili o tom, kde ten průmysl vlastně je a abychom mohli dobře podnikat a dobře pokračovat v tom, co máme nastaveno. Já se, Gabrielo, musím zeptat, když slyším, co všechno se na vás vlastně hrne. Co vám se osvědčilo pro to, abyste se vlastně v průběhu té krize zvážnila, když to řeknu takhle? Mně se osvědčily především pravidelné procházky, já jsem si na to zvykla, chodím ven každý den, alespoň na hodinu i na dvě, večer se seberu a je jedno, jestli je jaro, léto, podzim nebo zima, bohužel už to takhle funguje rok. Já jsem díky tomu docela dobře poznala místní les, kde bydlím, do kterého jsem dřív až tak často nechodila. A ještě jedna věc mi pomohla a to byly takzvané mindfulness tréninky. To je to, co jsme vlastně zažívali dnes tady brzo ráno. Já je poslouchám přes aplikace na telefonu. Oni jsou třeba zhruba na těch 8 minut a přinutí vás, abyste vypli všechno kolem a věnovali se chvíli jenom sami sobě. A musím říct, že za mě to má neuvěřitelný efekt a z té ochutnávky doufám, že jste to také cítili. A já můžu jenom doporučit, abyste toho využili a mindfulness vlastně se zabývali. Bohužel cvičím jógu, ale řadu měsíců nemám možnost. Mám skvělou lektorku, ke které chodím už dlouhá léta a doufám, že se zase brzo budeme moc vidět. Bohužel jsme s velkou přestávkou. Díky moc. Já jenom, abychom nezůstali vlastně jenom v té době covidové. Vy jste žena velmi výrazná a vaše značka je velmi silná, takže to, na co bych se já vás chtěla zeptat, poraďte, podělte se o to, jak vlastně budovat vlastní značku a taky jak ovlivňovat dění, protože i to vy děláte. No pokud jde o to budování značky, já se musím upřímně svěřit, že já vlastně nevím, jestli nějakou buduju. Jestli vůbec takhle o něco záměrně usiluju. Já bych spíš mluvila o nějaké konzistenci osobnosti. Když někomu něco slíbím, snažím se to dodržet. Když si vezmu nějaký úkol, udělám všechno pro to, abych ho naplnila. Snažím se být k lidem vstřícná, chovat se k ním slušně. Já si myslím, že poslání všech lidí z komunikační branže by mělo být především lidi spojovat. Pokud jde o ovlivňování dění, myslím si, že kdo ovlivňovat chce a má nějaké téma, které rezonuje, tak ten si určitě prostor najde. Rozhodně je třeba ale počítat s tím, že to není procházka růžovým sadem. Nikdo z vás, nikdo nikoho nikdy neposadí do nějaké funkce jako kytičku, která tam pokvete a bude se jí dařit.
Za každou rolí stojí ohromná dřina a když ne dřina, tak jsou to odpracované hodiny, ale zároveň dohadování, zároveň konflikty a to všechno vlastně k tomu životu patří. Prostě jenom ten, kdo nic nedělá, ten taky nic neskazí. My máme v živém vysílání dotaz, tak já jsem Lea Schovancová, by se vás ráda na něco zeptala. Leo, můžete? Dobrý den, Gabrielo. Když jsem vás poslouchala ze začátku, tak přesně můj dotaz původně zněl k sebevědomí, protože si myslím, že hodně je to o našem sebevědomí, o tom, kde vyrůstáme, jak na tom jsme. Ale druhá věc, která mě strašně zaujala, je, když jste řekla, že jste členkou potravinářské komory. Takže mám úplně pragmatický dotaz. Co říkáte na zavedení kvót, co se týká českých potravin v našich obchodech? Já jsem velmi ráda, že se podařilo vlastně, jestli sledujete do většího detailu tuhle problematiku, takže se podařilo ten nápad zatlačit. Musím říct, že je to věc, kterou pozorujeme v celém vlastně evropském kontextu a celému tomuhle trendu takovému, který je teď viditelný a ta pandemie ho ohromně posílila, se říká gastronacionalismus. Aha. Ale on samozřejmě není dobrý a když si vezmete, že my tady uděláme kvóty na české potraviny, tak jak na to budou reagovat ty sousední země? Máte tady Německo a co když Německo udělá kvóty na automobily z Německa? Jo, to znamená, že já jsem vlastně velkou příznivkyní konceptu Evropské unie. To je ten jednotný trh Evropské unie. Evropská unie je úplně unikátní záležitost. Jsme rozdrobeni do velmi malých zemí. A všechny ty vlastně protekcionistické snahy prostě nejsou dobré. A já skutečně věřím, že se podařilo tuhle myšlenku zažehnat a že na nějakou dobu teď budeme mít vlastně jako odní klid, protože i v rámci té diskuze v tom veřejném prostoru se ukázala jako poměrně nemoudrá. Dobře, to jsem nevěděla, že už je to de facto definitivně nějak rozhodnuto. Ono se to vrací do... Ano, Senát vlastně navrhl to odstranit z toho zákona, takže se to dostalo zpátky do poslanecké sněmovny a tam se očekává, že k podpoře toho nedojde. A vy jako potravinářská komora nepodporujete? My takhle samozřejmě potravinářská komora má řadu členů, všichni, každý ten člen má nějaké zájmy. Naše situace jako firmy Mondelez, my tady máme ty největší továrny, například v Opavě, skutečně my vyrobíme 10 milionů sušenek Oreo denně v Opavě a ty rozvezeme odtamtud do celé Evropské unie. Jo? To znamená, že když by zase řekli v Německu, že nechtějí produkty z České republiky, pro nás by tam vlastně taky vznikl veliký problém, takže každý z těch členů má nějakou svoji realitu, ale potravinářská komora jako celek tuto věc nepodpořila a spíš jsme proto, aby se našla ta podpora jinde a šlo se nějakou jinou cestou, ale ta diskuze o tom ještě musí samozřejmě probíhat. Dobře, moc děkuju. Prosím, děkuji za dotaz. Gabrielo, my taky moc děkujeme za to, že jste tady s námi byla. Já vás poprosím, pokud máte ještě chviličku, ještě s námi zůstaňte, protože teď jsem se dívala do chatu, je tam na vás ještě nějaká otázka. Já připomínám, že vlastně vy jste zmínila i Lenku Simerskou. Lenka bude naším hostem zítra, takže pokud si Lenku je samozřejmě i mentorkou. A já bych, Marie, možná tu otázku rovnou položil ještě jednu, jestli můžu. Můžu ještě chviličku? Tak pojďme do toho. Mě to vlastně hrozně zajímá, na co si dát v komunikaci pozor, jestli vnímáte vlastně nějakou nejčastější chybu. Vy jste vlastně externí, interní komunikace, tak mě to hodně zajímá. V komunikaci bych řekla, buďme otevření, říkejme pravdu, říkejme situaci, říkejme, popisujme ty věci tak, jak jsou. Musím říct, že se mi to vždycky osvědčilo, ta absolutní upřímnost položená do té komunikace, nesnažit se nic někde schovávat, zastrkávat a jít rovnou k věci. Když
píšu dopis třeba politikům nebo nějaký e-mail, myslím vždycky na to jít rovnou k věci. Žádné řeči kolem, myslím si, že ty to vlastně ohromně schazují. Tak doufám, že je to odpověď, která vás uspokojila. Děkuju moc. Doufám, že uspokojila i divačky, které se ptají. A mám tady ještě jednu otázku od Petry Haken, která je na chatu. Jak spolu souvisí vyjednávání a nastavení mzdového rozmezí pro muže a ženy, jak jste zmiňovala? Je nutné ve vaší firmě vyjednávat, nebo jsou lidé odměňováni podle svých kompetencí a výsledků? Určitě. Takhle se samozřejmě záleží na tom, když my máme nějakou funkci a na té funkci, já připomínám jenom, že nejsem z HR, z oddělení HR, ale my máme nějakou funkci a ta funkce má určité platové rozpětí. Dejme tomu 80 až 100 tisíc a teď my na to najímáme nějakou osobu a my zkoumáme vlastně, jaké jsou její zkušenosti, jak nám do toho vlastně zapadá a tam někam ho jak si toho člověka naštelujeme. A potom je to ještě vlastně systém toho ročního bonusového odměňování, který má zase svoje pravidla. Jak jsem říkala, my vlastně s kolegy dvakrát ročně sedíme, vždycky v půl roce a na konci roku, kde vlastně manažer předá hodnocení toho člověka. To my skutečně zapisujeme hodnocení, dáváme tam třeba i poznámky, kde je prostor pro růst, kde je prostor pro zlepšení. A na základě, a toto hodnocení tvoří určitou část nebo má vliv na to potom finanční ohodnocení v rámci bonusů. Gabrielo, moc krát vám děkuju. Děkuju za otevřenost. Já děkuju.